Tohle je moje území, ty mrtko, nestar se mi tady do toho vůbec. Je píči, vole, uděláš nám. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Máme tu další ročník akce pořádanou Airsoft Wars, a to akce El Protector 2024. Jedná se o milosim akci od středy do soboty bez přestávky, včetně nočních bojů. El Protector akce je vlastně, se dá říct, příběh, který se odehrává v Mexiku. Vy si vlastně zvolíte stranu, za kterou vy chcete hrát, a děláte vlastně roleplay. Děláte scénářovku a chováte se tak, jak kdybyste byli v Mexiku. Akce El Protector není vůbec o střílení. Je to opravdu o tom roleplay a užívání si té srandy. No ale samozřejmě některý nadšenci tam chodí, aby si šli zastřílet. Tak jak to jde, hochu? Opět jako minulý ročník jdeme za policajty a speciálně za zásahovou jednotku GOPS. Kluci z Ronin týmu, který znáte z mých předešlých videí, dali dohromady bojové vozidlo a já jsem se chopil role kulometníka. Snažil jsem se pro vás zhrnout 4 dny záznamu do jednoho gameplaye. Akce byla hrozná prdel, takže nebudeme zdržovat a jdeme se na to podívat. Manuálem jedu poprvý. Je tam všechno bouchá, já musím pomale. Drž. Nebrzí to! Já se s tím jak zhnojím pomale, vole. Někam se to nalep, třeba na baťok. Někam přesně, na baťok. Nejlepe na regulátor, jak to bude. Ty podře? Ty on to vždycky stejně odlepuje potom, co to má namazaný teďka. Tohle ale neměl říkat tohle tady. On to má teďka namazaný takovým mastným hajzlem, aby to šlo odlepit a nestrával se to, brá. A nechci si to udělat někde jinde, abych mohl měřit dál. Jak si měřte, vole? Jak jsiš na mě? A umore. Že? Jedna to je... Počkej, já přemýšlím na ten zásobník. Jo. Tak nebyl špatný možná. No, teoreticky. Bude to dávat víc, ale teda tím pádem. Ale chci pěkně. No, 1-5. Máš tu 20 na jo, nech tak. Řeším. Jedna věc. Máš 2 hapáč. A já mám 2 a druhý bude na druhý regulátor, to má rozdělený, takže jo, štěstí. Okay. Jo. 1-2, 1-2. Kaš. Tak, já nemám strong gun. Prosím? Já nemám strong gun. Jo, aha. Já mám safe gun a safe gun. Já mám 2 safe guny. Jsem tvoje to... Nebrzdí, já jsem to křičel taky, že to nebrzdí to. Musíš na Flintstone, vole, udělat do díry podlahu, vole, brzdit nohama, vole. FBI tu pak přijede, je myslím 15, no tak uvidíme, jak by nám jezdit a pomáhat, jo? Jinak. Ale ona je pitná po pár 6 hodin. Ale pokud ten odazoval, to by naskočil. Je takhle, že tě se dávají, že takže, kdo z toho bude pít, na vlastní nebezpečí a vlastně se posede, jo? Máme jenom 2 tojky. Jak držíš zde nefot? Pizza. Já jdu dopředu raději. Dobré. Tom? Trail? Když máte... Já dám pro všechny kopec tamhle vedle toho borce v těch růžových kraťasech, kde ta píča. Příjem. Potřebujeme tady věž hnedka, jo? Přijďte sem. Kus to naplno, můj už to vydrží. Ruce si nejvíš na záda, nohy od sebe, nohy od sebe. Tady zbraň, a 2 zásobníky, jo? Jdeme do auta, jo? Máme tady 2 zajace, v autě a vezeme na policejní stanici, konec. Ať vylezou, ne? Má ně zařvat? Jo. Vylezte za tím stromem! Vylez ven! Co tam děláš? Potřebujeme podporu na konci vesnice. Adame, Adame, Drobek, na výzvy nereagují,
byli schovaní v lese, zakopaní a pravděpodobně někam mířili, tak prověrka. A dáme po té, prosím, pomoc. Máme tady zbraň na veřejnosti. Stoj! Na zem, klekni si! Ty vole, řekni příště, vlastně tomu žebrom, ale... Pravo zakládama, otoč se, vedevátou. Otoč se. Denis, mám tady ještě jednou vrcama zakládama schovaný, je tady, jo? Aromáda, tomu rozhodujeme kontakt, vole, tak tam, vole, pošli, vole, to dávku, vole, to je to nechtěl, vole, nechat, vole, že je to, vole, proti, vole, herní, vole, mě to úplně uprdele. Ty jsi, vole, u sebe, vole, něco, vole, měl a měl ses nechat, vole, prohledat. Děláš, vole, mě úplně, mě jedno, vole, jestli mi, vole, řekneš, že to, pozor, jedeme za orgama. Buď to tam, vole, rež, vole, mě to nezajímá, vole, opří se o to auto, vole. Řekl jsem, že to budeme řešit s orgem, mluvíme česky. Čekám na orga, tak. No, teď ano, ale tak se, řekl ti, vole, a to. Já mám právo tady stát. Tady někoho, vole, bouchá, tvoj. Jo, spolu ten na roce. Dobrý roty. To je slova, nebo co? Dobrý, pánové, dejte nám jenom trošku odstup. Máme holé ruce! Tam se to mydlí, běžte si to tam vyřídit! Vaši bacha, vole, to tady něco bude smrdět, vole. Hola, děka! Tohle mají území ty mrtko, nestar se mi tady do toho vůbec. Je piči, vole, uděláš, no. Se někdo objednal, dáme jídlo, ne, vole? Mekáč jsme mu nedovezli, vole. Jdem tady s tím stanem. Promiň. Vstáváme. Pozor, má foťák. Tak, dej tomu. Dej tomu kotel drobku. Prstem v prdeli, že jo? Možná by bylo vhodné alespoň trochu zpomalit. Nesmysl, baseroutka! Jedem! Policia, Federa! Střelba, cílejte! Vete si nebav! Já ti děvko, jeď, vole! Já ti rozpačím? No to jede, vole! Zapustí ti panky, vole! Drž se! Dlouhou zbraň jakoukoliv střílíme okamžitě, jo? Rozumím! Mám to na nich hulit nebo ne?
vole, jsem mrtvý. Jak to? Zastali mě, vole, asi škvírou. Alfa, bravo, máme mrtvýho, máme mrtvou věž. Jdeme dál, pojď. Piči, to štípe, kurva, vole, já jsem celý domrdanej. Au. Co tady za hesla, my jsme tady doma, vole. Když oni jsou na druhé straně, vole. A oni mi to úplně uprdele, vole. Tak bych se měl obýváku a zvolal, vole, já jsem obýváku. Já bych byl asi radši, než mou nějakou. Tady je to moje, tady je to moje. Mám se zjít pistol a střílet, začni střílet mezi tím dalem, jak to trošku rozjede. Přihodíme sirku do ohně, vole. Sprejuje na tu věž. Pojďme, pojďme. Ale, ale, bacha, ať se nám prezvrhne na to. Švando, jsi tam? Jo, jo, ready. Prase, připrav se u toho kolometu, jo? Píš! Neporává zas. No tak to jsme v prdeli. Řevi! Jo, mám! Mám! Já jsem střílel jednotlivky, fakt jsem mačkal jenom. Jenom mačkal. Já jsem jenom mačkal, fakt jenom zlou mačkal. Já jsem jí dostal rychle za sebou. Ne, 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 fakt opatr, s citem jsem šel, jo, úplně. A co lidi děláte, my už nemáme úřední hodiny, vole. My se chceme vytvořit právě. Ve středu a v pátek do 12 hodin do odpoledne maximálně. Už jedete na mě, jde nehorázný bobo a to je kaj vevnitř, vole. Proč nejde brdovnic? Že to je jako krevní stát. Ale tohle to tam rozhodně nebylo. Takže jako tohle je... Franku, nemůžeš řídit tank, nemáš na to zkoušky! Jen klídek, Ede, hlavně ho zabavte! Ty vole, ten tam chudák nahoře vysunutý, protože se domlouvalo, že na BRD mu bude nahoře člověk z vestou, který bude koukat, protože z toho není vidět, aby někoho nepřijel. Musíš mi ukazit ten krásný safír na ty panoramata. Kurva, jsi to udělal na sklo, že jsi narazil tu prdel na mě, vole, ne? Aha, promiň.
Hlavně tady nenechávej klíči od toho. Máme policejní čtyřkolko. Tak jsme vymlátili celou vesnicu klasicky, jo. Dobře, pusně! Pusně! Rozuměl jsi? Co? Kulomet bude krejt horizont kopce. Činu. Jsem instruován, abych vás přivedl na konzulát, který by měl být za těmi stromy. Na druhé straně džungle, takže objedeme. Řízení je uvolněný! A symetrie kontaky! To nedám nás, čoče. My jsme měli nahoru, vole. Budem couvat. Jo. Musíme po cestě jet. Jo. Jsme skoro úplně marketu v Mimoni, ale Adamovi. Tady jsou věty koleje, to musí někam jet. Vidím kostel, tak ho dobijeme. Kam mám jet, vole? Ale dáme nějaké auto. Děláme GPS-ku už, kurva, já už na to nemám koule. Tohle někde pod Libercem právě, vole. Jak je tady to zelený celý pole, tak tady jsme. Jedem tamhle. Jedem k tý osečný, vole. To je dřevorubec, ty píčo, vole. Jedem tam. Uvidíme. To je škulomet, bratře. Počkej. Když uvidím auto, můžu střílet. Budeme hrdinové. No. Hlavně se moc neusmívej. Tady před náma je fakt jako rando a redneku. Tady je třeba 100-150 metrů v tý písečí zatáhce. Vy jako na rovinu, vy dva tam, vy tam kulometa, víš, vy tam tak přijedete, se podívat. Ha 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 ha!
někoho gen. Se tomu do každé ruky jedno, vole. Strany, protože tady ta cesta je šprajcla a máme mrtvý. My máme mrtvý dvě auta. Jsou tam teďka zablokovaný, něco kolem toho auta. To bylo jasný, že ty chci k tomu. Neboj, mám ruku z poušti. No, ty pičo, musíš to říct, vole. Oslepený tohle tím byl prachem, vole. Mamo, jeden mám. Cože? Dostal jsi? Já to jebu na protektoru, lítat za záložku ještě. Už je to čistý nebo co teda? Řekli, že jo, ale nevím. Míšo, jednu rychlost. No počkej. Počkej. To je, počkej. Já jsem Mexiko vaší bezohlednou jízdou, ano, vidíte to sám na té fotce. Já jezdím nádherně, počkej, ale já mám to vidíme, jak nádherně jezdíš. Ty vždycky průkaz vám odebírám. Ne! Ještě lže, protože ještě nezaplatil pokutu. Ale to odstavíme. A kolik teď pokutu? 500. Pesos. Nemáme zpátky. Nemáme. Děkuji na policie. Takže teď ti vrátím. Můžeš domů. Dobrý. A můžete jíst? Nemáme. Budu si stěžovat. Můžete. Tak vrátit, ne? My nemáme. Jak nemáme? Tak mi nejmenší. Tak bloček vypsat. On je ožralý, vůbec se ti nebaví. Za rychlost, ne? Tak máme ještě projít autem, my určitě něco nejde. 100% nenajdete. Technický stav? Lékárničku máme. Tak to je úplně v prdeli. Lékárničku máme. Někde tam zadu možná. Jo, tak pojďte, jak pojďme. Lékárnička, zadujeme to 500 000. Nebo aby jsme něco nenašli. Má tam divoký zvíře. Tady ta poškozená karoserie. A kde je ta lékárnička? Zvíře má být v kleci. Já nevím, to není moje auto. Zvíře má být v kleci. Tady byl kýblík. Tady týrání zvířat bez vody je, vidím. To je další 3000 pesos. Teď budu mát tady. No, ale zavřenou. Vy ho chcete ještě grilovat zažívat, to je další 2000 pesos. No tak už jsme na těch 9,5. Takže jaké můžete jet. No tady je. No ukažte, podíváme se, jestli mají všechno. Nachci na ty nůžky, se zvuk nerozoví. Já nevím, já jsem na ně nechci. Potřebuji 22, to už je prošlá, vole. To je další 10 000 pesos. Tak je 22.
Takže to je další 25 tisíc pesos. Máme pokračovat pro lice, nemám už to je radši. Je brána dobrá, ne? Ruky! Ukrají! Má celkem se ty gumy. No jo, ten dezen je nic moc. Víte, že v Mexiku musí být 5 mm? Nemusí. Musí. Brzdy? No tak to je v prdeli. No úplně tady, prostě tahle ta je krásná. Je to táhnu. 10. Světlo mu nesvítí, ne? Nesvítí. Nesvítí ti světlo. Svítí. Svítí. Malinko. No. Taky nesvítí světlo. Nesvítí světlo. Velká, ale svítí světlo. Počkej. Emise se ní. Emise piči. To není Evropě. To není Evropě. Taky nejedeme do Evropy. A helmu kde máme? Helma, tohle se okrání pro tej klobouk. To by mě nebude. To smrdíš. Michale, dívej na to ty vole. To je šlo. Snažíme se ochraňovat planetu. Co to je? To je mazání, to jde to je? Na to, to na rozvody, aby se točili kola dobře. To je právě vymyšlený, že tohle je zpětně použitý. Tam je rekuperace a vende jenom čistý oxid. Benzínovej. Červenou čáru, ale by byla no, co to je? Tohle to je jako nic moc, no. Poškození to vypadá. Znehodnocená. To není, platí až za čáru. Já bych to tak měl na pokutičku, no. To je na čest. Na startu to až u Američanů. To je na čest, senores. Dobrý večer. Dobrý. Máme průkaz invalidity? To na parkování jenom. Kde je invalidita v autě? No, já se na něj podívejte. Máte napsaný o papírech? Jako, se podívejte, tam má napsaný sexy as please. Ale to potřebujeme, můžeme parkovat před Walmartem, pak to je strašně. Dobře, tak. To je ten El Criplo, jo? Jako, no, to má, ten, já se na něm vidím, jo? V pohodě. Je mi to líto, jako. Stává se to, jo? Při porodech. Já ta fotka sedí na, to, na ten znak úplně v pohodě. Vracím dokumenty. Tak, volte. Zvedni se a opust ten prostor. Budeš tady vole do rána sám, anebo zemři hrdinskou smrtí. Pověš krát! 3, 2, 1, pojď! Teď my teda jdeme. Teď to zkusíme my. Rozmrdíte to srdečku. Ičku, jak opět zaslechli jsme vole špatný vole signál nebo špatně vole hlášenou zprávu, že kandidátka je pod palbou. Jedeme jí na pomoc, příjem. Macha, pravá, ale ostrá. Počkej. Podrž mi elektronku. Co je na zemi, to se nezbírá. Je lopata. Seberte to hovno z toho trávníku. To bylo pro dnešní video vše.
Tak jo, pojďme si něco říct nějakému tomu zhrnutí toho Protektoru. Za prvé, měření. Měření na akci už se zlepšilo oproti Lizardu nebo jiných akcích. Už měřili teda ty DMRka s těma 48kama a ne s těma 36kama. Ostatní HPAčka klasicky s těma 36kama. Co se týče mě, já osobně bych doporučil hrát na akci El Protector čistě jenom se saveganama. Jak můžete vidět i na videu, ty bitvy a tyhle všechny věci se odehrávají fakt na pár metrů. Není tam žádný přestřelky na 100 metrů, je to prostě fakt se dá říct, že střelba je na nějakých 30 metrů až 50 metrů. Takže nevidím důvod vlastně, proč by tam měly být ty strongany. Je to jenom důvod na zamyšlení, jestli by se to třeba nebylo lepší pro ty hráče, protože potom, jako když každý bude mít safe gun, tak se nebude řešit, jestli někdo střílel ze stronganem na 10 metrů, nebo jestli to byl safe gun a střílel full auto. Dal bych prostě na tuhle akci čistě jenom safe gun, ostatní lidi by byli v pohodě, všichni někdo by se nebál toho, že někdo nahulí do obličeje z pár metrů, bylo by to o něčem jiným. Dalším bodem je samozřejmě organizace. Za mě to bylo organizačně v pořádku, samozřejmě, byly tam občas nějaký neduhy, ale to se dalo s tím počítat, že když jdete na akci, kde máte přes 1000 hráčů, tak se ten areál nedá 24/7 furt pohlídat, takže samozřejmě, byly tam nějaký drbky, ale jinak za mě organizačně super. Zorganizovat takovouhle akci, udělat nějakou takovouhle scénářovku pro tolik lidí na tolik dní, to opravdu se připraví fakt na celý rok určitě. Takže věřím, že jako to není prdel takováhle akce. Za mě to organizátoři zvládli i s nějakýma drobnýma neduhama, ale na to množství, co tam bylo lidí a jak dlouho se to hrálo, těch organizačních věcí bylo fakt strašně málo. Co se týče dalšího ročníku El Protector, určitě rád na tuto akci pojedu znova. Za mě to bylo fakt super akce, hodně jsem se zasmál, hodně jsem se pobavil, noví lidi poznáte, je to fakt o té srandě. Jo? Takže za mě to bylo fakt jako super. Těším se na další ročník El Protectoru, určitě na něj pojedu a vám bych doporučil taky. Pokud si fakt jedete tam s partou jako zablbnout, tak fakt tam se nasmějete od rána do večera, jo? Takže určitě, kdo neskusil, zkuste ten Protektor. Je to fakt hrozná prdel. Samozřejmě, kdo ještě není součástí našeho komunitního Discordu, tak mrzkej se přidat. Ať ti neunikne něco nového ze světa Airsoftu. Doufám, že se videjko líbilo a budu rád za každý odběr a like. Nic, u dalšího videjka. Nazdar.